Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Ben a Ed. Máme tady 7. epizodu, opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu. Těch předchozích 2 týdny jsme neměli nový video z Bena a Eda. Možná více jak 2 týdny, protože upřímně měl jsem strach. Tahle ta hra mi nahání strach, protože už ty předchozí části, ok, ten boss fight mě opravdu dostal na nějakou hranici, kdy jsem si myslel, že už se regulérně zlomím a rupne mi v mojí zasraný malý bedně. Tadyhle si potom ty další 2 levely byly docela v pohodě, jakž tak, OK, trošku nasrání, ale jinak docela dobrý. Takže já opravdu nevím, co na mě ta hra hodí momentálně, ale vím jednu jedinou věc, že se mi to nebude líbit. Každopádně musíme to dokončit, něco jsem slíbil, doděláme to. Rafting Coaster, OK, dobře, 3 checkpointy, to není zas tak zlý, to zní docela dobře. 18. level, 23 plechovek. Počkej, proč se to kurva jmenuje Coaster? Ne. Ne. Já myslím, že to je jenom zasranej tunel, který budu moc proběhnout, jakkoliv kurva já chci. Jasně, že jo. Jo. My pojedeme na tomhle s tom posraným raftu. To co je tohle? Tohle je raft? Tohle je nová verze raftu. Ta survival hra, až na to, že tady na mě neutočí žraloci, tady na mě bude utočit dřevo. No tak tohle je moc. A samozřejmě čepele a všechno. Jej. OK, dobře, no, to je zajímavý. Hej, tohle je zajímavá volba pro mapu, musím přiznat. Protože já vážně nevím, jak to tady jako... Ten raft, na kterým já jedu, není zrovna moc velký. A já vážně nevím, jak tohle to projedu, do prdele. Ale líbí se mi to, hej. Je to zase úplně něco jinačího. Je to dobrý nápad pro další level, to se musí nechat. Skundixicht! Dobrý, v klidu. Jsem se jenom nechal trošku uníst. Ne, opovaž se. Dobrý. Hehehe, no, to je ono, hnedka první checkpoint. První checkpoint na první zátah, ha? Prý, že když to nebudu hrát 2 týdny, tak se úplně vejdu ze cviku. Teda sejdu ze cviku, ne, odejdu ze cviku, ne. Jak se tomu říká? Jak se tomu kurva říká? Výjdu ze cviku, to je to správný slovo. Hleda hovno, kamarádi, podívejte se na to. Hnedka dojedu k prvnímu checkpointu, jak nic, tak jedeme. Pohni, výborně, 3 kladiva naraz. Oh, tak to mám rád. Tady by se mi vyplatilo, kdybych teďko ne... Co to kurva, teď se tě to ani nedotkl, ty posranej simulante. Co je tohle? Fotbalová liga? Já si musím nechat uříznout nohy, abych mohl potom být malej, držet se při podlaze, OK? A prostě... Dobré. Prdeli toto. A? Pěkný, když se budu dívat takhle z boku, tak mě to nemá šanci trefit. Ono stačí jenom stát na místě, to je ten trik. Tyba, teď mě to málem zajebalo. Každopádně stačí jenom stát na místě a všechny vaše problémy prostě zmizej. Občas, čím víc se bráníte, tím těžší to je. Ale tohle to mě mate. Musím říct, že tohle to mě mate, jak to jede dolů. To mně se líbí, že můžete jí vyskočit z tý... Děláš si kurva pr... Dobrý, právě to katapultovalo moji skurvenou hlavu. Vynikající. Líbí se mi, že můžete vyskočit i vlastně z té dráhy, se sbírat si tam ty posraný konzervy a zase naskočit zpátky, pokud jste opravdoví frajeři. Což znamená, že bych to měl určitě zkusit. Jdeme to zkusit, to zvládneme. Co by se mi tam mohlo stát? Tak, pojď. Teřinka. Tak, dobře. Teďko hlavně soustřeď se, jo? Za chvíli to půjde tak zvláštně dolů, ale to je v pohodě, já s tím počítám, já vím přesně. Děláš si co? No tak počkej, stejně tam doskočím! Oh yes, byl jsem zrozen k tomu, abych... Fuck yes! Toto je ten run, tamhle už vidím další checkpoint. Ten je můj! Ty vole, málem jsem slítnul. Dobrý, tady není nic, tady už jenom ten checkpoint! Nepovídej, to nemůže být tak jednoduché. Pardon, občas ty zvuky ze mě vycházejí prostě tak nějak automaticky. Ježíš, 2 rafty naraz, no jasně, že jo, že mě to nepřekvapuje u téhle hry. Já nejsem upřímně překvapený, jsem to tak kurva čekal. Do prdele, kurva. Moment, on mi to jedním říznutím vzalo nohy i ruce, ale jediný, co mi to nechalo, bylo torzová hlava. Něco tady smrdí, nějaká, že to byl bullshit, smrdí to tady skurveným bullshitem. Tak, pojď Bene, jdeme na to, vlastně ty seš Ed, Bena hledáme furt. Ty vole. Dobrý. Tak, možná bychom mohli přeskočit na... Moment, co? Vy zmrdí. Mně je to jasný. Já si budu muset zapamatovat, na kterých místech musím doslova přeskočit na tu druhou dráhu, protože...
Ale ty vole, tohle to ale není vůbec pěkný. Já si budu muset doslova zapamatovat, v jakých částech budu muset přeskočit, protože ty parchanti... Vole, tohle je pěkná píčovina. Počkat, já musím dvakrát skočit a pak se jednou skrčit, že jo? To by mělo, hej, to by mělo sedět. Ukáž. Jeden skok, druhý skok, teď jsem si měl skrčit. Ne, dobrý, žiju. Dobrý. Kurva, pojď, Bene. Teda, Ede, ten jednou prostě skákej. Dobré, tak. Hele, tamhle to zase sjede do kyseliny. Ale za chvíli se vynoří ta druhá platforma. Ten druhý raft. To je intenzivní jak smrt. Tak jo, pojď, vynoř se. Dobré, sice jsem se knockoutoval, ale dobrý. Kde je mimochodem checkpoint? To mi chce říct, že celá tadyhle ta raftová část nemá žádný checkpoint. Dobrý pokus, hro. Dobrý pokus. Já budu muset přeskočit, že jo? Tak pojď teď nebo nikdy. To bylo easy. Tak. Jej, ty vole, málem jsem to podcenil. Ježiši. Pojď. Ty vole, málem mě sežehnula. Málem mi sežehnula koule. Ta kyselina, ale dobrý. Když se také držím při zemi. O ne. Teď to nesmím pojebat. To si jdem. Naser si. Regulérně si klekni. A naser si. Tohle bylo tak moc zasraně nefér. Dobrý, tohle to mi vyhovuje. Tady ten stav mi vyhovuje. Dvě ruce, žádný nohy, žádný problémy. Tak, tady klidně to můžu nechat, tohle to mi hlavu neřízne. Jsem odhalil mistrovství hraní týdne. O ne, ne. Ta první ještě je dostatečně vysoko na to, aby vám neodřízla tu hlavu, ale ta druhá, ta už mám, ta už na to docela pěkně sere, jak koukám. Dobrý, to mě zůstalo všechno zatím. Co se mě děláš prdel, ne? OK, dobře. Jedna noha, to je v klidu. Jedna noha, netleská, ale skáče, a to je to, co potřebujem. Prdele, kurva, no nic, no. Ještě uskáčeme nějak, ono, přeskočit z jednoho raftu na druhý, ono to není zas tak těžký, ono to jenom vypadá daleko. Tak pojď. Dobře, je to těžký. Potřebuju dvoje ruce. Musím buď mít aspoň jednu nohu, nebo dvě ruce, nebo dvě nohy, OK? Jedna ruka, když to je jediný, co mi zbývá, tak už to začíná být. Ty vole, fakt! Počkat, doskočím to? To doskočím, ono jde akorát o to, abych se trošku rozeběhl. Ha! Jsem řekl rozeběhl, když nemám, no to je jedno. V pohodě, OK? Pokud jsem tím někoho urazil, tak se omlouvám, ale... Víte co? Tady o ty končetiny přicházíte tak rychle, že to není ani, to prostě si ani nemůžete zvyknout, hej, to prvo, ono to, ty vole, to nejde přeskočit potom, co dělám špatně? Možná musím skočit dřív, hej, co když se to, konspirační teorie, ok, co když se v jednotlivých částech té mapy od sebe ty rafty vzdalujou? O, ty vole, já jsem tam chtěl skočit zrovna teď, dobrý, tak, ne? OK, dobrý, to byla ruka. No, to byly obě dvě ruce, takže teď mi musí zůstat nohy, no tak to leda hovno. No, pohoda, to jsou ty skoky, o kterých tu mluvím. Ale tahle část, jako musím přiznat, že je docela dost těžká, ne, že ne? Takže tahle část momentálně mě docela mrdá do prdele. Do piče! Ty vole, vy se musíte vyhnout ty čepely, ale zároveň vám tam vždycky dají kládu, aby to nebylo tak jednoduchý, tak takový... Takovej tenhle ten styl tu jedou. Ty vole, ono stačilo být na té jedné straně? A neseře, že mi to nic, protože to na mě nedosáhne ten čepel? Chceš mi říct, že já jsem to celou dobu... OK, dobře, tahle na mě dosáhne. Ten test byl úplně k hovnu. V pohodě, máme dvoje ruce, to je to, co potřebujeme. Tak, teďko skočíme už teď, protože potom později... Já se... Tohle to byl play roku. Tohle byl skurvenej play of the game. V pořádku, nic se neděje. Nejsem naštvaný. Jsem rád, že jsem se tady do téhle hry dostal po dvou týdnech. Protože vždycky je to taková krásná terapie. Terapie bolestí. Mimochodem v této části mi padají FPS, vždycky když to přeskočí. Jasně, vysvětli mi tohle, aha. Vysvětli mi tohle. Kde vůbec jsem do prdele byl a jak mě to odpadlo tak vysoko, ha? Žádný odpovědi, že jo, hro? Protože to byla píčovina. Tak. Ne. Tady padají FPSka. Nevím proč, ale jediný co vím je, že s tím bohužel nic neudělám. Tak pojď si mě. Kurva, já jsem takový idiot, ale dobrý, mám dvě ruce.
Dobrý, s tímhle jsme se skoro dostali k tomu checkpointu. Ty vole, já nevím vůbec, co on dělá. On prostě jde dopředu. Neskočí. Nope, neskočí. On se ani nesnaží už prostě. Hej, tělo mi tam zůstalo, hlava se skutálela do kyseliny. Krása. Tak, hele, budeme tadyhle stát. Tady nás to nemá šanci seříznout, pohoda. To je easy peasy první část, že jo? Tak. FPSka, prosím. Díky. Díky po druhý, málem jste mě zabili, ale tak to je v pohodě. Já to tady nikomu nezazlívám. Dobrý. Tak, už to mám trošku v ruce, aspoň tyhle ty tričky. Do prdele, kurva! To si ze mě děláš kozy, ne? Jeden prostě skok. Jeden zasranej skok, vy jich můžete udělat, ty vole, tucet. Dobře. Ale pak uděláte jeden špatný skok. A v tu chvíli, whoop, a najednou, vole, kde je moje ruka a dvoje ruce? No kamaráde, já ti to nepovím, ale řeknu ti, že je nemáš, to je celý. Do prdele, teď jsem nečekal, odkud to přijede dřív, ta čepel. Ten trik byl v tom, že přijela s obou míst rychlejc. Aaaa, ono stačí přesko... Ne? To je skurvená mrtka tady ten level. Jako vážně, děláš si ze mě fakt už kurva prdel. Ty vole, čivava může nachcat na tenhle ten level a bude to hratelnější. Co to je? Vypadám snad jako posranej tučňák? Že tohle co mám přeskákat? Že tady skáču na zasraný kře kvůli tomu, že je globální oteplování? Co vůbec říkám? To je jedno, každopádně. Tohle to je ono. Ne. Tak, ok, dobrý. Fuck yes, vole, tady to už jenom přeskočím. Oh, heleme se. Už mám zmáknutý ten začátek. Dobrý, někam se dostáváme. Tady na mě ta čepel nemůže, že ne? Ok, může na mě. Beru zpátky. Moc na mě může. Ne, dojebej se! Fuck yes, to je vončo. Toto je ten run. Tak, tohle co teď zajde dolů, v pohodě, zajď si tam, klidně, dej mi hlavně klid. Jak daleko jsme od checkpointu? Já už ho vidím, já ho vidím vepředu. Ten checkpoint tam prostě je. Ne, že ne? Hej, to si děláš, kozy! Můžeš mi říct, jak tam do prdele mám doskočit, když tam za prvý je kláda a za druhý, ten zasraný raft se vynoří, až jako když já nevím, zvolám třikrát haleluja a hodím svíčky za sebe. Co to je? Tohle jsi to designoval skurvený sadista. No dobrý, no a už zase nemám nohy, takže teďko to bude tisíckrát těžší, tahle ta pasáž. Vseru na to už! Boha jeho. To je takový to, chci udělat dva levely za epizodu. Jistě, že jo. Tohle byl pěkný přeskok, ne, že ne? To zvládneš, v pořádku, dva levely za epizodu. Však jeden proběhneš do 10 minut, dej si nejseš úplnej čurameda. Oho, hej, nejsem úplnej čurameda, ale ty vole, to neznamená, že tohle to není sadistický dílo satana. Počkej, dobrý. Tak, už skákej. No hej, ono to jde. Ten checkpoint není zas tak daleko. A není to ani tím, že by ten raft jel nějak moc pomalu. Ono to je spíš takový kombo toho, že... No, kurva. O ne. Dobře, no a jsem v píči. Počkat! Hu, kdo je tady v píči, ha? Kdo je teď v píči? O, kurva. Pojď. Tak, a teď musíme udělat. Nejdřív to přeskočím a teď až teprve se odrazím. To mě poser! Nechápu, jak je možný, že ještě furt žiju, ale žiju. Hele, ten checkpoint. Musíme udělat ten skok. Musíme ho udělat. Tvé zvládni to. Přeží! To mě posar, je to doma. Je to doma, Milado. Tak, jedeme dál. Co tady máš pro mě ještě? Ok, dobře, sorry, teďko jsem si mnul ruce nad tím, jak jsem to zvládnu. Tak, to jede zase do kyseliny, dobře. Adios. Jo, jasně. Vole, to bylo pěkně těsný toto. To bylo pěkně těsný. Skrč se, v klídu. Ne, nech se dojebat. Tak, hele, tohle to vypadá jako jednodušší část. Jako ne, že bych to chtěl zakřiknout, ale... To fakt vypadá jako jednodušší část. A do prdele. To přeskoč... To je taky taktika. Do té doby, dokud se ta hlava nenechá stáhnout tím tělem bez končetin. Dolů do té zasraný slizo... Dobrý, klidu. Tak, pojď. Já už jsem měl dávno skákat. Ono to není vidět, protože tam nesvítí, oni tam nesvítí ty reflektory. Oni vám toho moc nepovědějí, oni vám akorát tak jako... Vole! Počkat, já vím, jak to musím udělat. Já musím skákat z té části, která je nejvejš, což bude ta, která je vzadu, že jo?
To dává smysl. A stejně tam nedoskočím, protože tadyhle ten skok je udělaný, že je super, super mega natěsno. No, ne, dobrý, ne, není. Není zase tak natěsno, ne, není. Není, aha. To je jenom tím, že já jsem dement, jako vždycky. Tak. Teďko to přeskočím už rovnou sem, protože tadyhle ta strana je mnohem lepší, ale ta strana, tu bych volil. Tak. Ty vole. O, do, já jsem... OK, vyhnout se čepeli a přeskočit na druhou stranu, protože tam se bude líp vyhejbat těm trámům, co tam jsou hozený. Jednoduchý. Dobrý, dobrý, tak to má vypadat. Perfektní přístup. Tohle jste v klídečku, tadyhle to přeskočí. Smrde, opovaž se. Tak. Já vůbec nevidím, kde je exit upřímně. Někdy by tady měla být klec s Benem. Problém je, ale do... No, tohle je taky problém, nepochybně. Ta čepel, vole. Ta čepel je tam tak, to má takový krásný načasování tam. Normálně ty čepele tam jsou třeba jakože... Hele, to mi docela zatopí. Jo, to ti asi docela zatopí. Tahle ta čepel má speciální načasování, který bych pojmenoval. Vymrdám s tebou načasování. To je takový to perfektní, že je tam daná přesně tak, abyste nemohli udělat ten skok. Když neuděláte ten skok, zabije vás ta kyselina, ale když... Když ho poserete, tak vás zase rozdřeže. Okej. Myslím si jistý, jestli se mi tohle to líbí. Ty vole, hele, tohle není moc cool. Tohle vážně není moc cool. Okej. Ne? Ty vole, nepraštilo mě to, fuck yes. O, do prdele, ne! Já jsem kreten. Já to pojebu ještě na konci, já to tuto věc teď pojebu. Já to zeseru. Ona zajela do té kyseliny a já jsem na té správný, já mám takový štěstí. Tak pojď. To je ono, tohle to zvládneme. Ne! Dobře. Mě sere, že v tomhle levelu jdou ty FPSka fakt dost... V klidu. Jo, to je ono, zajď do té kyseliny. Zajď k mamince. Tak. Hej, my to zvládneme. My to zvládneme, dámy a pánové. Já věřím. Já tomu prostě věřím. Když můžu tady klidně zůstat na jakýkoliv chci, ne? Já tomu... Ne. Tady ještě bude nějaká skurvená past na konci. Ještě něco vyjede. To je moc dlouhá trasa k tomu, aby se nic nestalo. Tady se něco stane na konci. Ty řekni mi, že jsem na tý správný. Prosím. No to snad ne. Já jsem nejšťastnější. Dobrý, je to doma. 8 z 23 plechovek. Mohli byste říct, že to je sračkový skóre. A máte pravdu, je to sračkový skóre. Ale, jak říkám, zvládnuli jsme to a to mi stačí. Do prdele, tenhle ten level, no to bylo slušný peklíčko. Každopádně, dámy a páni, jak můžete vidět, dostáváme se na úplně poslední obrazovku Run Deadu, takže nám zbývá 20. level, 21., 22. a grand finále. Což předpokládám bude boss fight, který bude ještě horší než v tom 15. levelu, čili tady někde odinstaluju svůj život a tuhle tu hru s ním. Tak jako tak, dámy a pánové, tohle to bude všechno pro dnešní epizodu, protože já jsem doufal, že to zvládneme, že budeme moct hodit trošku víc těch levelů, dva levely jako jsou ideální, ale ne. Místo toho, ale teď nebudeme čekat dva týdny na další epizodu, okej, to vám můžu slíbit, nebudete čekat dva týdny na další epizodu, takže se omlouvám, že tohle to bylo kratší, jdu se trošku schladit. A potom tý hře nakopu prdel a dáme 20 jak nic a ještě 21 jako bonus, pohoda. Každopádně děkuju moc za sledování, doufám, že se vám Ben a Ed líbí, protože to je ta minisérie. Začali jsme ji myslím už někde na začátku ledna a každá ta epizoda má vážně, vážně pěkný zhlédnutí na minimálně na moje poměry, takže děkuju moc za všechny ty palce nahoru a za to, že tohleto sledujete. Jsem rád, že se vám líbí. V popisku pod videem samozřejmě je hnedka nahoře odkaz na český herní obchod X-Zone, potom odkaz na obchod, kde můžete mrknout na trika mikiny s mýma motivama, pokud chcete něco trošku hováckýho na sebe a nechybí i facebooková stránka a Twitch kanál pro každodenní celovečerní streamy. Díky dámy a páni a u příštího Bena a Eda nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a nazdar!